Báro, my se tady potkáváme na zkoušce k představení Louskáček. Jak si užíváte trénink? No, intenzivně. Já jsem strašně ráda, že vlastně poprvé v životě jsem se dostala k nějakému jako pohybovému formátu, protože doposavať jsem v podstatě dělala klasickou činohru nebo to činoherní herectví, takže pro mě je to všechno nový a hrozně zajímavý a hrozně ráda se učím nové věci, takže krásný. A jak moc je to pro vás náročný, ten tanec, jak to zvládáte? No, je to hrozně náročný. Já jsem si jako neuvědomovala, jak strašně jako ta pohybová nonverbální komunikace je vlastně jako nedoceněná, že ono to krásně vypadá. Vždycky si říkáte, tyjo, to je super, jak rozhazujou nohy a jak krásně se pohybují, ale je to strašná dřina a já nejsem ani tak jako v 5% toho, co tady mý kolegové tanečníci, kolegové asi ne, ti krásní tanečníci a tanečnice, kteří jako jsou opravdu neuvěřitelně šikovní. A jsou na vás hodní, chválí vás? Jsou hrozně hodní, já si myslím, že mají spoustu trpělivosti se mnou. A patří Louskáček k vašim oblíbeným vánočním pohádkám? Vlastně ne, já jsem byla jako hrozně zvědavá, jak to režisérka Jana Burkyč jako pojme a líbí se mi, že to je vlastně, nechci říkat jako rozvolněný tvar, ale opravdu se nahlíží trošku jinak než z pohledu té klasiky, jaký známe, takže úplně ne, no. A když jsme u těch Vánoc, tak jak se těšíte na svátky? No moc, těším se hlavně za rodinou, za kterou 23. večer pojedu, takže moc se těším do domoviny. A patříte k těm, která dárky obstarává dostatečně dopředu nebo na poslední chvíli? Vždycky si řeknu, že dostatečně dopředu a pak je to tak jako půl na půl. Myslím si, že už jsem jako v té logistice a organizaci těch věcí jako lepší. Bývalo to horší. A když se přesuneme vlastně k vaší herecké kariéře, tak vy jste v poslední době zazářila hlavně v seriálu Zlatá labuť. Čekala jste, že ten seriál bude takhle moc úspěšný? No, já úplně jako vlastně takhle nepřemýšlím o těch věcech, nebo obecně jako nemám nějaký velký jako očekávání. Ale je pravda, že když jsem četla scénář, tak jsem si říkala, ten je sakra dobrý. Takže asi mě to úplně tak nepřekvapilo, že je to divácky hrozně oblíbený, protože ten scénář, režie a celý ten tým okolo je výborně poskládaný. Vy jste tam hrála takovou kašlající intrikánku, jak se vám stvárňovala tady ta role? No jako ze začátku, když už potom jako se otevřely ty její jako temnější komůrky, tak to pro mě bylo trošku náročnější, pak už jsem se jako na to zvykla, nějak jsem to přijala jako herecky, ale no jako chvilku mi to trvalo. Někdy to nebylo úplně příjemné. Ano, vlastně tady ta role pila mnoha divákům krev, tak stalo se vám, že jste se třeba na ulici setkala s nějakými jako negativními komentáři? Ne, vlastně mě překvapilo, že většinou, když mě někdo jako oslovil, třeba že jsem šla v metru a nějaká paní mě předcházela, nebo tak, že mi vlastně většina těch lidí řekla, že to hezky hraju. Takže mě to jako udělalo radost a já si trošku myslím, nebo když jsem si pak nad tím doma přemýšlela, proč to takhle je, že to může být právě tím, že to není z téhle doby, že to je vlastně ta dobová záležitost a člověk opravdu jako potom v tom reálném životě vypadá jinak. Už není jako nemá ty vlásky podtočený a nemá ty položený vlny, pokládaný vlny. Takže si myslím, že to opravdu potom už ten divák si dokáže oddělit, že to je ten herec, který hraje tu postavu. Možná, nevím. A co vy v osobním životě? Taky se občas uchýlíte k nějaké té intrice? Ne, to se opravdu snažím nedělat, protože mě samotný to není příjemný, když to na mě takhle někdo zkouší, takže to ne. Myslím, že tím už jsem si, jestli jsem to někdy takhle měla, tak jsem si to prožila a už to nepotřebuji ve svém životě. Vy jste se na to herectví dala poměrně pozdě, snad v 25 letech jste si podala tu přihlášku na Damu. Co stálo vůbec za takhle spontánním rozhodnutím opustit tu práci? No, asi takový to vnitřní nutkání pro tu změnu, kdy vlastně něco hledáte a už si říkáte, tady asi už to moje místo není a máte ty oči
a srdce a všechno vlastně jako věmi otevřený a hledáte tu cestičku, takže v tomhle mým případě to opravdu byl jenom takový jako pokus, jestli to vyjde nebo ne. A vyšlo to, tak jsem vyšla. To herectví je i nejisté povolání, tak nelitovala jste někdy, že jste se vzdala těch jistot? Já asi tu variabilitu hrozně potřebuju, protože mě to opravdu dává jako, ta barevnost mi dává ten život. Takže potřebuju jako široký spektrum věcí, které se kolem mě dějou a myslím si, že ono jako ve všem vlastně tu nejistotu máte. Takže pořád jako balancujete nějaký, na nějakém tom, nebo hledáte pořád ten střed té jistoty a nejistoty ve všem, si myslím. Vy jste si z Damu odnesla i další bonus, a to lásku. Jak vám to klape vlastně s partnerem? Jo, hezky, tak teďka kolem těch svátků je to vždycky krásný, takže všechno v pohodě. A myslíte, že se třeba pod stromečkem dočkáte nějakého překvapení od partnera? Já myslím, to je úplně to stejný, jako jak asi nemám ty očekávání obecně, tak mě úplně o ty dárky jako pro mě o to úplně nejde. Mě jde fakt spíš o to se jako vidět a potkat se a být spolu. Takže to jsou ty hlavní dárky už v tomhle jako dospělém světě. A vy jste vlastně už i v tom věku, kdybyste si vlastně mohla pořídit rodinu, bavíte se o tom právě s partnerem? Tak až přijde čas, tak až se to stane, tak se to stane. Takhle to máme vlastně nastavený a úplně na nic netlačíme. Takže biologické hodiny zatím u vás netikají? Tak samozřejmě. To já myslím, že je úplně přirozený, ale tak nějak to asi, no, netlačím na nic. A co vás ještě teď čeká v budoucnu? Tak teďka musím říct, že opravdu jsem jako primárně zafokusovaná tady na Louskáčka, kde trávíme v podstatě většinu dní nebo veškerý čas. A potom po těch svátcích, ježiš, ty se teďka budu muset zamyslet, no příští rok tam mám. To jsou vlastně všechno ještě věci, já nevím, jestli se o tom může povídat. Budu zkoušet na zábradlí, pak budu točit film a samý hezký věci, ale mám to teďka takový jako trošku rozvolněnější a jsem za to ráda, že to není úplně jako jeden projekt za druhým na sobě naskládaný.